Ahoj děti. Jsme na straně 24, nadepsané B8 a již se pouštíme do třetího cvičení. Zadání. Spočítej a napiš. No, tady to počítání možná může být náročnější. Uvidíme. Rozklad na tři části. 11 rozložím na 7 a... Pozor, tady je růžový rámeček. Jo, jak to bylo ve cvičení dvě. Růžový rámeček dává vždycky dohromady 10 a potom ještě do 11. Pojďme si to ukázat na dopočítadle. Takže, co mi to tam máme? 7, já si to nejdříve napíšu. A musím doplnit, a to tam mám růžově, tak já to takhle dodělám růžově do deseti a potom ještě nahoře se rozkládala jedenáctka. Tak, tak pro mě je důležitá desítka, tak já si tady na tom dopočítadle takhle označím a začnu. Od sedmi budu putovat až k jedenáctce a zastavím se na desítce. Tak, 7 a kolik chybí do 10? Přesně se mně tam vejdou 3. A ještě potom do 11. 1. Aha. Tak, zpátky do příkladu, dokud si to pamatuju. 7 a kolik chybí do 10? 3 a do 11. 1. Ještě jeden příklad. 13 rozložíme na 1 a jo, říkáte to správně, růžový rámeček je do 10, já si to tady dopíši, takže 1 a kolik chybí do 10? 9 a ještě do 13 3. Tak, co vy na to? Zvládnete to? Držím vám palce, přerušte video, za chvíli si ukážeme správné řešení. Tak, výborně. Společně jdeme. 12 rozložíme na 6 a do 10 chybí 4 a do 12 ještě 2. 14 rozložíme na 3 a. Ano, do 10. 7 a potom ještě do 14 4. 13 rozložíme 8 a 2 a 3. Tak a teďka už jenom čísla. Sem doplníme. Jedničku, slyším dobře, a tady? Pětku, výborně. Řešení zkontrolujeme, svítíme zeleně. Tak je vám jasný tenhle ten rozklad? na tři části, ale je tady ještě jedna povinnost. Tady ten růžový rámeček vždy doplňovat do deseti.